Dej, najdi trasu. Přátelé, my vás zdravíme tady s Jančou u dalšího vlogísku. Dneska jedeme na mistrovství Moravy, v kulturisty, říkám to správně, do Velké Bíče, je sobota půl jedenácté, že? Je sobota půl jedenácté ráno, jsem ještě v autě nepřehodil ze zimního na letní čas. A my tam máme nějakou hodinku a půl cesty, podíváme se na Jančininu kamarádku, jak si vede, já si zaspomínám na starý časy. A jo, takže koho to zajímá, tak koukejte, mrkneme se, jak vypadají kulturisti a kulturistky a fitnessáci, fitnessky roku 2000 a ona je wellness a wellnessky roku 2024. Já to zase nějak rozumně z dokumentů a tak dál. Teďka hurá na cestu. Není nad to cestovat vedlejšíma cestama a kochat se nádhernou krajinou. No jo, jsem poeta, co je? Tak, jsme na místě, Janča nějak spěchá, já už nemůžu. Pamatuju si to tady, byl jsem tady vlastně na taky na své soutěži mistrovství Moravy, nebo jako kde jsem byl já před třemi nebo kolikati lety, no. To stejné závodníci se startovním číslem 11 a 84. A závodníci se startovními čísly 34 kategorie, a 85 také. Které jsem nikdy nerozuměl. Ale jo, oblíbená. Tak, další kategorie fyziku, do 180 nebo do kolika centimetrů. Jsou dva, no, tak mají výhodu, že na bedni skončí určitě. Pravou bok zády prozučí. Předtím jich tam bylo dost, no. Fyzici asi moc nerostou do vejšky. Nebo nevím. Ten vlevo, myslím, to je klučina z Zábřa. Tak, další kategorie fyziku, tentokrát jich je 6. Jako stejně na to, že to máš mistrovství Moravy, tak ta účast není úplně velká. Jo. Ale kluci vypadají dobře asi. To je hlavní. Pravou bok. Ale kdybych měl vybrat prostě, kdo má být první, druhý, třetí, jo. Pravou bok, čeho nezočím. Nerozumím tomu, jo. A nyní poprosím závodníky se startovními čísly 4. Klasická kulturistika do 180, teďka je vyhlášení. No, tak jak to vidíte. Místo 9. 103. Petr Kubila. Místo 8. 62. Druhý. Místo 7. 59. Druhý. A místo 6. 3. 4. 5. možná. 89. Šimon Papil. Eurogym Fitness. A už přišel a další. Aha, už přišel další. Tak, jo, ti si tam chodí jak chcou, no. Takže 6. 5. 4. jdeme na bednu se startovním číslem 100. David Horňáček, Tejčím, SK, Kulturistický okay. A tyto dva zbyli budou druhé a první. Asi jo, asi. Asi. Je to strašně těžké, no, to soudí takhle. Nevděčný a nefér. Tak, počkáme na druhýho a první už budeme vidět. To bude ten vlevo. Závodník se startovním číslem. Tenhle. 20, Tomáš Vejmělek, Big Bang Fitness. Tak, furt mám ještě trošku přehled. Dobrý. Bramborová medaile. Ta na sebe vždycky nejvíc. Tohle je, přátelé, klasická kulturistika na 180. Tady je pátý, tady je čtvrtý a tady budou třetí, druhý, první. 9, Roman Kučka, Fitness Centrum Šedivou. No jo. Tak který? Za mě bude druhý. No ty vole, jsou oba dva dobří. Oba dva vypadají výborně. Místo druhé. Tak který? Závodník se startovním číslem. Pravo, 65. 65, Libor Němeček, Varios, Veselý nad Moravou. Okey-dokey.
dámy vpravo. Tak, kategorie, kvůli které jsme sem přijeli, a naše kamarádka úplně vpravo. To nejhezčí. Vypadá, že by mohla, vyhrát, tady tahle to je. To, že umí pózovat, udělá strašně moc, no. To to je. Jak to vidíš, mámo? No, vyhraje. Vyhraje? Já věřím, že jo. Dámy, 5 kroků dopředu. No, vypadá to dobře. Jenom jsme na to čekali asi hodinu, no. A všechno nám uteklo, všechny soutěže. Ale jdeme jíst. Tak, tokrát máme vlastně vždycky nejpočetnější kategorii, že? Vždycky nejvíc. Natálie Vestová, Eurogym Fitness. Bikiny, no některý jsou takový hubení, no, ty holčiny. Ale jako vypadají všechny dobře. No, tak oslavená, ne tak moc. 70 nám Alena Šimková, Kubík Fitness Ostrava. 76 Nikola Ambros, Fitness Institute. Pravo pod čelem rozhodčí. Ale jako zase, tak jak jsem to říkal, u všech i tady děkuji, musí být nyní se hrozně těžký. To prostě hodnotím, že? Nyní poprosím druhou čtveřici závodnic, aby si také předstoupili dopředu. Vem si, kterou tady chceš hodnotit, že jako nejlepší. Ta uprostřed víc vlevo má nejlepší pás. Dámy pravo bok. Nohy asi ta vlevo, jako to je těžký hrozně. Pravo bok. Já takovým věcem vůbec nerozumím. Pravo to. A highlight dnešního dne, přátelé, bylo, když tady teďka vedle vyjíždělo auto a najebalo to do sloupku. Ale asi nic hroznýho. No každopádně, mámo, jak se ti to líbilo dneska? Jo, jo, Helče byla zlatá, takže super. Naše kamarádka, na kterou jsme se jeli podívat, byla zlatá. No jinak, co říci, hej, jedna důležitá myšlenka, to teď myslím smrtelně vážně, a jakože to je škoda, mrzí mě to. Prostě fakt jde vidět, jak ten sport netáhne. Já nechci říct, že jakože upadá nebo tak, to je možná silný slovo, je jasný, že vždycky jsou roky, kdy je to silnější, kdy je to slabší, ale jako celek prostě ta kulturistika netáhne a je to prostě hrozná škoda, no. Teďka byla vlastně ta poslední štace, nevím jak to říct, kde vlastně budou i kulturisti, na to už jako kašleme, ale došlo vidět, že prostě ten kulturák, no, jako, nebo ten sál, přesně, byl prostě poloprázdný, no, a to je prostě špatně, jo. A tady ten kultura, kolik tam může být lidí, jako kapacita 400, 500, jo, a tady mohlo být tak 150 lidí, prostě jako jestli vůbec, a to ještě jsou prakticky všetci, jakože jdou s těma závodníkama, že, nebo tak, je to prostě škoda, no, ten sport, jako kulturistika jako taková, prostě je to zabitý, no. Nejde o to, že ti to nedokáže živit, ale ani ti to nedokáže nějak třeba v čemkoliv vypomoc, přivydělat, nebo že si najdeš sponzory. Tohle fakt musíš dělat jako jenom s láskou, jo, což jako jasný, proč ne? A já jsem to tak dělal x let, ale prostě když to vidím, tak měl jsem teďka takový ty chvilky, protože přímo tady jsem i já soutěžil, taky na Moravě 2 roky zpátky nebo kdy, už jsem možná říkal v tomto videu. A prostě ano, taky na mě dýchla ta nostalgia, když jsem cítil tu barvu, že jo, jak to, tohle všechno, ale prostě, tyjo, už bych se jako nevrátil. Skrz tu vidinu, že dlouho se připravuješ, pak seš 2 minutky na pódiu a rozhodčí si tě třeba nevšimnou, to k tomu sportu jako patří, že? A prostě všechno vyjde, jak kdyby vníveč, tratíš tam jenom peníze, tyjo, za přípravu necháš 10 000 a hovno z toho, a i když vyhraješ, nosíš na bedně, dostaneš medaili, pohár, poplácaj tě po rameni, vole, protein za litr a jdeš dom. Prostě jenom to dělat s láskou, no. Každopádně dnešek jsme si ale užili, jako bylo to fajn. Hamburgerárna, kde jsme teďka papali, tak teda nic moc. Moc mě to nechutnalo, mám o tobě taky ne, že jako teda. Znovu už bych se tam nenajedl. Možná nám to prostě jenom zrovna nesedlo, že jo. A my jedeme domů a buď půjdeme odpočívat nebo cvičit, uvidíme, no. Do zápasu mám daleko, takže ještě bych se mohl flákat, ale zase chci držet nějak tempo. No, uvidíme. Díky, že jste koukali až sem, mějte se pěkně, buďte dobří a zdar.